Milí posluchači, dnes vás nepozdravím na začátku, ale na konci. Proč? Slovo pozdrav pochází z otázky po zdraví. Ještě předtím, kdy v Evropě řádila takzvaná černá smrt neboli mor Dimějovi, jeden z příznaků této nemoci bylo kýchání. Tehdy se začalo po kýchnutí říkat pozdrav ve smyslu uzdrav Pán Bůh. Nebylo to jen zdvořilostní rčení, ale bytostná střelma modlitba k Bohu, protože daný člověk mohl být do večera mrtvý. Jsou různé pozdravy u nás i v jiných kulturách či náboženstvích. Tak třeba populární, hlavně u námořníků, ahoj. Tento pozdrav má základ v latinském pozdravu ad honorem Jezu, ke slávě Ježíšově. Náš běžný pozdrav, dobrý den, není úplný. Dobrý den je konstatování. Je dobrý, není dobrý, nebo je to přání? Ale co je pro koho dobrý den? Pro rolníka s deštěm, pro turistu bez deště. Původně pozdrav zněl dejš Pán Bůh dobrý den. Je v tom zahrnutá myšlenka, že my nemáme zcela ve své moci naše dny. V Polsku rozšířený pozdrav Šťasť Bože je ekvivalentem českého zdař Bůh. Zdravili se tak u nás především horníci, bodejť by ne, pracují v rizikovém prostředí. A tento pozdrav používali také karafiátoví broučci. Zřejmě byl tento pozdrav velmi rozšířený v tehdejších Čechách. A vidíme, že z pozdravu se vytrácí slovo Bůh. Nepočítá se s ním. Na pozdravy dobrý den nebo štěst Bože se má odpovídat dej či daj Bože. Mezi katolíky v Polsku je populární pozdrav nech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Odpověď na věky věkův amen. Ale i ten se zkracuje pochvalony amen. To není dobře. U nás ve Slezsku, když někdo kopal motykou do hroudy několik hodin, bolely ho ruce a záda, konec záhonu a pomoc v nedohlednu a kolem jdoucí pozdravil Bože pomož, Bože pomoz, určitě ho to povzbudilo a odpověděl Bože uslyš. Tento pozdrav byl populární spíše mezi slezskými evangelíky. Jak se dnes zdravíme? Čau? Nebo populárním v devadesátkách mezi puberťáky čágo bylo šílenci? Mají pozdravy na nás vliv? Myslím, že ano. I když jsou většinou řečené bezmyšlenkovitě. Komunistická propaganda měla zkušenost, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Tím nechci nabádat k lhaní, ale přece jen slova kolem nás více či méně ovlivňují. Proto se snažím své sousedy zdravit Bože pomož, i když to přitom zní tak starostvěcky. Mladí nevědí, jak na to mají reagovat. A tak bych chtěl vás, milí posluchači, pozdravit slovy dejš vám Pán Bůh dobrý den. Apoštol Pavel zdravil své adresáty milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. PS. Prosím, napište do komentářů, jak se zdravíte vy, třeba i vy na Slovensku.